Pan Martin Kajuk je obchodním ředitelem společnosti Intergast. Dobrý den, Martine. Dobrý den. Představte nám společnost Intergast, která je lídrem na trhu. Tak prvním, co bych k tomu mohl říct, je, že jsme primárně kuchaři, jsme techničtí specialisté, jsme kolektiv cirka 50 osob a jsme k dispozici plně našim zákazníkům gastronomii. Kde působíte? Působíme v celé České a Slovenské republice, různě rozděleno regionálně, asi těžko bych říkal, kde je naše hlavní působiště, celá republika. Jak dlouho máte tradici? Nedávno jsme oslavili 20. výročí, takže krájíme 21. rok. Jakými produkty se zabýváte? Naší doménou jsou produkty Intergast Produkt, kdy spolupracujeme s německými výrobci, s německými fabrikami a tyto přístroje z té naší 20-leté historie a zkušeností doplňujeme o českou inteligenci, české softwarové věci, které vyvíjí naši odborníci, naši kuchaři, naši specialisté. A v čem spočívá vaše práce? Jednoznačně v systémovém prodeji, který spočívá v naší aktivitě v terénu, naši specialisté, což jsou mistři kuchaři, navštěvují naše zákazníky, odborníky, kuchaře, šéf kuchaře, zvou je na naše Intergast Live Cooking. Pokud klientovi nabízíme kompletní projektovou práci, tak zastáváme názor, že i tam mají pracovat odborníci, to znamená první musí přijít projektant, druhý musí přijít technický specialista a následně realizuje člověk ryze s technickými zkušenostmi. V čem tedy spočívá tajemství vašeho úspěchu? V jedinečnosti Intergast produktu. Je to produkt, který může mít v kuchyni každý klient, který vaří. Co všechno prezentujete tady na výstavě v PVA Expo Praha? V naší malé prezentaci prezentujeme Intergast produkt firmy Vario Cooking Center, prezentujeme ho aktivně, za mnou můj kolega připravuje krátkou prezentaci. A kdo jsou vlastně vaši klienti? Všichni, kdo vaří. Malé restaurace, hotely, školy, nemocnice, kdybych měl vybrat konkrétně, tak zkusím jmenovat restauraci Grand Cree pana Punčocháře, školní jídelnu nově dokončenou v Českém Brodě. Je to cirka 300 realizací, 300 instalací každoročně. Pan Josef Novotný je mistr kuchař. Dobrý den, mistře. Dobrý den. Váš pan obchodní ředitel říkal, že tady předvádíte praktické ukázky a já opravdu můžu potvrdit, že to tak krásně voní, že to je nádhera. Co se tady teď děje? My teď prezentujeme jedno z našich zařízení, multifunkční zařízení Frima Vario Cooking Center, kde prezentujeme návštěvníkům veletrhu hlavní výhody toho zařízení. Na levé straně předvádíme pomocí našeho autoliftu a pomocí variodózy, jak se vaří těstoviny moderně, rychle, s velkou úsporou vody, s rychlým nařátím té vody, to znamená, že ty těstoviny vaříme opravdu rychle. V té pravé části ukazujeme sílu té mašinky, jakým způsobem restuje, to znamená nařátí na 200 stupňů zhruba za nějakých 90 vteřin. Obrovská rychlost. Ukazujeme tím zákazníkům potom, když děláte různý základy, takže nemusíte vařit 3/4 hodiny ten základ, ale vaříte o 15-20 minut. Navíc to vypadá opravdu úžasně, jak řídící velín atomové elektrárny. Vypadá to, já tomu říkám trošičku mimozemšťan, ono to tak samozřejmě vypadá, působí to tak, je to jedno z těch zařízení, vlastně tady můžeme potom ještě udělat, když tak záběr na to z větších, tohle to vlastně prezentujeme kvůli tomu, že to zařízení je opravdu multifunkční a můžeme dělat dvě na sobě nezávislé úpravy. Tak Josef, já vás nebudu rušit, ať se daří. Co všechno děláte pro kuchaře? Vlastními silami organizujeme live cooking, kde prezentujeme i naše Intergast produkty. Plošně potom podporujeme Českou kuchařskou asociaci, ať juniorskou či seniorskou, a podporujeme například projekty, jako je kulinářské umění či různé kuchařské školy, které zvyšují odbornost gastronomie v České republice. Kde se s vámi vaši současní a budoucí klienti mohou potkat? Mohou se potkat v každém regionu na našem live cooking. Já bych našim klientům doporučil navštívit naše webové stránky www.intergast.cz, kde nás mohou kontaktovat telefonicky, popřípadě se přímo přes internet přihlásit na naše live cooking a všichni jsou vítáni. Tak děkuji a ať se daří. Děkuji, nashledanou.